Ty si zase chceš odřít rypáček? Borušáku, zase si to tam schodíš. Že ti to prasačí ouško vezmu. No, zahrab si to. Ty si pišišvor. No už ti zase vyčouhlo. Tak ještě toho ježka tam dáš. Už to máš hezky zahrabaný. No, krásně to máš. Ježka tam dej, tak. Už to máš. Budeš mít zase krvavý čumáček, že ti to panda vezme. Ježka tam dej. Zase jsi to vyhrabala. Tak, už to máme. Ale, víš co, pandě ti to vezme.